krystalizovala. A já tu začnu možná tou nejaktuálnější věcí. Mám na mysli účast našeho sympatického, milého ministra kultury na srazu sudeckých Němců. Víte, před těmi 27 lety jsem varoval před tím, že se budou aktivizovat šlechta, sudečtí Němci a samozřejmě taky prostě někteří další. A mám na mysli zejména katolickou církev. A ten trouhelník prostě jede a doslova a do písmene devastuje republiku jenom obrazu svému a svým pohledem. Já se domnívám, že co se týká pana ministra, tak je to neuvěřitelná zlovolnost, on se tváří, že je nadčasový a moudrý, protože, a jste tu i pamětníci, určitě si nevzpomínáte, že by někdo ze sudeckých Němců, natož třeba pan Posad, se omluvili našemu národu za to, že druhá světová válka znamenala pro naši republiku 360 tisíc životů, lidských životů. Já vím, o čem mluvím, tři moji příbuzní patřili k těm 360 tisícům. A otec zkusil tedy útrapy koncentračního táboru osvětit a pomluvat. To říkám z toho prostého důvodu, že by si měli uvědomit, že se omlouvat sudeckým Němcům za to, že postupy by bylo rozhodnuto, nikoli, že by to Beneš zpytlíkoval, anebo komunisté odvál, ale mezinárodní konference postupy mi rozhodla o tom, že provinivších se Němci budou odsunout. A stalo se. Ano, ty věci jsou hodně složité, ale já jsem se rozhodl, že budu interpelovat premiéra v této věci, a to z jednoho prostého důvodu, protože on vždycky na těchto věcech podoval a tvářil se, že je přísně proti praktikám, a dneska se ve sdělovacích prostředcích objevuje, že on souhlasil s tím, aby Herman jel tedy na ten sraz a dokonce se snaží to nějakými takovými mazanými výroky prostě i následky. Já jsem v poslední době interpeloval premiéra Sobotku několikrát. Například ve věci tedy známé migrace. Prostě si myslím, že on je opravdu nestydatý poskok Bruselu, který upřednostňuje zájmy Spojených států amerických a Severoatlantického paktu, než zájmy občanů České republiky. A to jsou miliardy, co se vyhazují na lokální konflikty, ať je to v Asii nebo v Africe. A to jsou peníze, které by mohly dostat třeba naši důchodci. A to jsou peníze, které by mohly třeba na přídavky na děcka. Bylo tady řečeno, že jsem zavadil o kantoři. Ale moje manželka učila až do důchodu. A líčila mě nejenom ona, to vám potvrdí mnozí kantoři další, že dnes je situace taková, že děcka, neříkám všechny, spousta těch děcek je opravdu v rodinách, kteří mají na vykrytí toho, aby nachystali dětskám svačinu a zaplatili jim oběd. Ale jsou takové rodiny, které prostě nemají na to, a ty děcka se dívají se závistí, jak tam baští někdo, kdo na to ještě má. A nebo otázka tedy obědu ve školách a podobně. No a takové ty školní výlety nebo kroužky, no prostě někteří na to nemají, aby to zaplatili. Tak já si nemyslím, že to je pokrok, že to je cesta k úsledku. Protože to je ukázka toho, kam to ti hoštapleři po těch 27 letech dovlekli. A přál bych třeba tomu Hermanovi nebo Sobotkovi, ať zkusí vyžít z toho průměrného důchodu. Lidi, kteří celý život poctivě pracovali,
A dostali se do situace, kdy horko těžko obracejí každou korunu, aby mohli prostě to zvládnout. Já vím, jsou mezi důchodci i lidé, kteří jsou na tom slušně, ale prostě já mluvím o těch průměrných a těch je naprostá většina. Takže pokud se zaměřím na tento problém, tak chci říct ještě jednu věc. Jakoby Sobotkova vláda vzala na milost sudetské Němce, protože prý ve stanovách udělali zásadní změnu. Už prý nebudou usilovat o majetek v našem pohraničí. No ale, vážení, to jenom dokazuje, co ta vláda je zač. Tady přece jde i o morální principy. Jestliže nás ponižovali, jestli chtěli nás, nejenom tedy, samozřejmě Slované, ale Češi tam patří taky, pochopitelně, dáno, v podstatě likvidovat, tak přece to je odkaz pro budoucnost, na který se nezapomíná. Já se nechci zlobit na potomky těch sudeckých Němců. Já jenom vím, že něco se stalo a bylo to tak a tak, a pokud to někdo chce obracet, tak je u mě gráza. Nestěratej gráza. Když si vezmete třeba von Neuert, vzpomínáte si, nebo K.H. Frank, to je klasický, to byl sudeťák. A on vlastně byl velké zvíře v tom protektorátě, K.H. Frank, sudeťák. A víte, co tady napáchá? Volik vražd, poprav a všeho možného. A já se mám teď tvářit, že třeba Julius Fučí, příkladný bojovník proti nacismu, proti fašismu, že jeho smrt je stejně hodnotná jako toho K.H. Franka. Rozumíte, co tím chci říct? Oni převracejí dějiny do polohy, která je pro mě osobně nestravitelná. A já bych to mohl vtáhnout i do rodiny. Moji babičku popravili tedy sekarou, hlavu jim dali, že ano. A jestli Herman vždycky říká, ty on je historik, kdybych jaksi pustil pusu na špacír, tak by řekl především někdo, tedy bych řekl vůl. Byl sice šéfem toho známého ústavu na vyšetřování zločinů čehosi a podobně, ale není školený a neví o tom vůbec nic. A své nějaké vnitřní pohnutky vydává za obecný pocit všech členů našeho národa. Já jsem se teď dotkl této věci a znovu chci říct, ta propojenost šlechty, katolické církvi a samozřejmě sudeťáku je tak obrovská, že nás to svým způsobem vtahuje až do středověku. Žvanili o tom, že mistr Jan Hus bude rehabilitován, vzpomínáte si. A když bylo tento 6. výročí v loňském roce, mám na mysli od tady toho upálení, takže nedošlo k žádné rehabilitaci. Oni prostě blahořečí anebo svatořečí, kde koho, ale toho Husa teda rozhodně ne. Ano, my prožíváme jakési období, kdy pořád se někdo za něco tedy má omlouvat, ale já jsem ještě nezaznamenal, stejně jako u sudeťáků, že by se katolická církev omluvila nejenom za Husa, ale za ty tisíce, miliony ponížených, zlikvidovaných doslova do písmene lidí, které mají na svědomí. A i za to, že tady prostě šahají po majetku, který jim nikdy nepatřil. Já vám uvedu jeden jediný příklad. Vemte si Boršilky a ta budova u Národního divadla. Ta byla vystavěna v roce 1983, vážení. 1983. A podvodným způsobem ve federálním shromáždění jim přiskli tuto budovu a oni dobře věděli, že je to sviňák. Okamžitě to prodali. A po těch zhruba 25 letech od tohoto prodeje se stalo co? Že Národní divadlo to muselo toho nového vlastníka teď, protože to potřebují odkoupit, za kolik?
290 milionů. Přátelé, to není turecké hospodaření. To je lumpárna první kategorie. A takových lumpáren v té republice se děje tolik, že je to opravdu, jak se říká, do nebeřvoucí. Do nebeřvoucí. A kdo to zúřadoval? Kdo dal tu částku dispozici? Herman na ministerstvu kultury. A dokonce zákulisně, když se dělal výběr, výběrové řízení, že? Tak to šroubovali až na těch 290 milionů, které uvolnilo ministerstvo kultury, tedy Herman, i když to samozřejmě tržní cenu mělo daleko, daleko nižší. Takže, ano, vyhazují peníze z kapes daňových poplatníků, podvádějí a obohacují se na úkor, já říct obyčejných lidí se mě ani nechce, řadových občanů třeba naší republiky. A to se přece nevíme. Ta masáž nebo ten útok, jak tady zaznělo, jistě došlo prostě k převratu. A samozřejmě, nedělejte si iluze, že to byli nějací disidenti. Byly to tajné služby, samozřejmě. Byly to tajné služby, ale dokonce i STB se angažovala v tom převratu na pokyn Gorbačova a další. Ale říkám to z toho prostého důvodu, že jestli dnes někteří Saša Vondra a podobně dělají ze své mistry světa, jak přivedli svobodu tomuto národu, tak já si myslím, že žádnou svobodu nepřinesli, že jenom zatáhli tedy republiku do velkých průšvihů. Vzpomeňte si, jak řvali Varšavská smlouva RVAP. A teď, když najdete nějaké chyby, ale i oni, kteří tolik prosazovali Evropskou unii a Severoatlantický pakt, říkají, že by se ty instituce měly reformovat. Protože to, co se děje, tak jenom se ukazuje, že to vůbec není funkční, že to spíš je záležitost, na kterou se těžce doplácí. Ano, jsou věci, které by bylo možné tady připomínat, a já si dovolím říct, že jedna z největších špatností hezké svobodě, kterou provedli, je rozbití naší republiky. Protože to, co prostě souvisí s někdejším Československem, že ano, tak to, že to přetrvá ta republika. A oni se chovali neuvěřitelným způsobem. No tak, když si vzpomenu na toho Klause, tak on prostě chtěl ekonomickou reformu. A přitom, vážení, řekl, jo, Slováci nás brzdí, pořád by chtěli nějaké sociální aspekty tržní ekonomiky, tak raději rozjet. Havel se choval jako kašpar, neuvěřitelný, šaše. A dopadlo to, že i Američané, kteří to analyzovali, řekli, že ta republika žádný mečar, fantom mečar, jako by si dělali pan. Ale pánové Václav Klaus a Václav Havel rozbili tenkrát Českou a Slovenskou federativní republiku. Oni to rozbili. A profesor Kučík, ekonom, ten prostě řekl, že to je katastrofa, když rozbili republiku kvůli ekonomickým reformám. Protože se začas ukáže, že ty reformy jsou k ničemu a republika na to doplatí. A samozřejmě, že doplatit. Čili ani to rozbití republiky jim nepomohlo. Oni teď samozřejmě se snaží vydávat to, co tady spáchali za zázraky a tak dále. Já myslím, že každý si to může posoudit podle sebe.